Cơm rang. Mì. Můžu jíst s příborem? Nemusím jíst hůlkou? Můžu jíst s příborem? No ano, ještě, ano. No. Co jste nejedl? To je místo pro české lidi, no. Tady. Maso? Ano. A jenom poloviční porce, malá porce. No, já vím. Ano? No. Jeho voda. Je to dobré? Dobré. Kuře si.